Být trans člověkem je nesmírně složité a těžké. Je to opravdu velký boj a dá to dost zabrat psychice. Ale nejenom nám, je to těžké i pro lidi v našem okolí, pro naše přátelé, příbuzné a hlavně pro naše rodiče. A je jenom nesmírné štěstí, když si při téhle cestě najdete někoho, kdo při vás bude stát, bude vám podporou a bude to vždy pro vás. Pro mě takovým člověkem byla moje maminka. A já bych ti tímhle chtěla říct, moc ti děkuju, mami. Děkuju ti za všechno, co jsi pro mě udělala, i za všechno, co pro mě děláš teď. Byla jsi mým andělem při téhle cestě a zasloužíš si slyšet, děkuju. A nejsem jediná, kdo tady chce někomu poděkovat. Spojila jsem se s dalšími trans lidmi a i oni chtějí své díky někomu říct. Takže děkuju, mami, a tady jsou ostatní. V tomto vánočním videu bych chtěla poděkovat vlastně všem, kteří nás provázejí na cestě, i těm, kteří provázeli na cestě a kteří byli naši součástí aspoň nějakou dobu a přijali nás takové, jaké jsme, nebo takové, jaký jsme. Takže děkuji, že právě tam vstoupil můj přítel, a jinak bych chtěla poděkovat vlastně i mému příteli, který mě na mé cestě podporuje a který vlastně překonává se mnou ty překážky, které nás v životě čekají. A nejvíc jsem chtěla poděkovat vlastně své rodině, svému otci, svému bráškovi a hlavně své mamince, bez které by tohle nic žádné nebylo. Takže já bych chtěl poděkovat své přítelkyni, která vlastně je tady pro mě celou dobu, a potom své sestře a rodičům a dědovi a za to, že mě přijali, jaký jsem, a vlastně tak, jako by to mělo být, tak mě mají rádi, ať jsem, kdo jsem, hlavně, že jsem prostě šťastný. Ahoj, já všichni zdravím, já jsem Peťa Nitka a vzhledem k tomu, že se nám blíží čas Vánoc, tak já mám pocit, že každý má nějakou potřebu rekapitulovat a rekapitulovat to, co bylo. A když teda musíme rekapitulovat, tak je čas i poděkovat. V mém případě já bych nejraději poděkovala své mamince, protože ta vždycky stála za mnou během mé přeměny, po ní, dávno i před ní, a také rodině. Ale rodina může být, já si myslím, že rodina může být každý, koho my jako rodinu přijmeme. Může to být náš přítel, může to být sousedka, nebo může to být i nějaká tam babča z potravin. A takže já děkuju každému, kdo se mnou sdílel tento rok. A taky děkuju Jenny Rin, protože mám pocit, že v poslední době nás všechny drží pohromadě a utužuje naše vztahy. Tak jo. Ahoj, já se jmenuji Adel a od 14 let procházím změnou pohlaví. Je mi 17, takže 3 roky jsem v tranzici. Jenny tak mě požádala, jestli bych natočila video, děkovný video, pro člověka, který se mnou zatím celou tranzicí prochází. Já jsem si vybrala svou sestru, protože ona byla jediná, která mě v tom podržela. Od úplného začátku samozřejmě mi pomohly i rodiče, hlavně máma. Ale já jsem si vybrala sestru kvůli tomu, že se s tím problémem se mnou prošla už prakticky dřív, než jsem se vyautovala. Takže děkuju ti. Mám tě ráda. Tady tou cestou bych chtěl poděkovat za to, že při mě vždycky stála, vždycky mi prostě pomohla, jakkoliv mi podpořila. Takže děkuju moc, mami, za veškerou podporu a za to, že ať se dělo cokoliv, tak tady pro mě byla. Chtěl bych poděkovat svojí asi jedné z nejlepších kamarádek, Pai, které jsem se vyoutoval úplně jako první na světě, která při mě úplně neskutečně moc stála. A vlastně pořád je pro mě asi největší podpora v tranzici a ve všem, co jí doprovází. Takže Pájo, moc děkuju. Letos bych chtěl poděkovat sám sobě, protože tenhle rok byl obrovská výzva a jsem na sebe pyšnej za to, jak jsem to ustal a jak tady jsem teď a tady. A chtěl bych poděkovat samozřejmě mojí rodině, protože jsme se tenhle rok hodně zblížili a jsem za to velice vděčný. Já bych chtěla poděkovat především svojí mamce, svému taťkovi a svojí sestře, kteří při mě vždycky stáli
a stále stojí, i když jim to občas strašně znepříjemňují, tak oni se s tím dokázali vždycky poprat a proto jim patří největší dík. Takže děkuji za to, že při mě stojíte. Dík. Já bych chtěla moc poděkovat mým dvěma kamarádkám, Pendulce a Danče, za to, že se mnou byli v těch nejtěžších chvílích mojí přeměny a že mě podrželi a že tady pro mě byli. Taky bych moc ráda poděkovala mýmu synovi Míšovi, který mě bezvýhradně přijal a který je takový můj největší parťák v životě a který je takový úplně středobod mýho vesmíru. A na závěr bych ráda poděkovala mojí přítelkyni Nelince za to, že mi poskytuje domov, zázemí a lásku. Já bych poděkoval za tuto příležitost veřejně vyjádřit svou vděčnost. Mé poděkování patří v podstatě všem bytostem, které jsem na své cestě životní poznal, potkal, ale samozřejmě největší díky patří mé mamince a tátovi. Moc děkuju oběma vděčím za svůj život a za celoživotní podporu. I když jsme měli slabší chvilky, tak pořád jsme rodina a nezřekli se mě ani v těch nejtěžších chvílích. Chtěla bych moc poděkovat všem. Chtěla bych moc poděkovat mojí mamce, která, i když jsem si myslela, že to opravdu je fakt jako dokytek ten vztah, že to bude něco hrozného, že tu pro mě pořád byla. A děkuju vlastně i mému taťkovi za to, že mě přijmu takovou, jaká jsem. Zbytku rodiny, mým tetám, prarodičům a taky mým přátelům za to, jak se zachovali a jak mě všichni přijmuli mezi sebe, i když jsem prostě trochu jiná. Všem bych moc chtěla poděkovat za to, jací jsou, jak moc je mám ráda. A chci poděkovat za to, že mají rádi oni mě. Jsem Alex a tímto videem chci se všem moc poděkovat mojí přítelkyni, která je pro mě jedinou a neskutečně moc velkou oporou. Drží mě na každém kroku, je se mnou už od začátku mojí proměny. Strašně moc tě miluju a děkuju. A tímhle videem bych chtěla poděkovat mé mamce, která mě drží celou cestu vlastně na hladině a díky ní mám o něco život lepší. Pamatuju si začátky, kdy jsem se začala léčit a ona to musela vidět poprvé. A pro mě to bylo něco novýho a jak krásně to přijala. Ahoj, já jsem Alex a v tomhle videu bych chtěl ze všeho nejvíc poděkovat svému příteli, který mě už od začátku mojí tranzice po celou dobu strašně moc podporuje. Moc si toho vážím a děkuju. Jako další osobě bych chtěl poděkovat svojí mámě, která moji tranzici zvládla poměrně rychle. Rychle se s tím smířila a bere mě takovýho, jaký jsem. Takže děkuju. Ahoj, jmenuji se Majla a chtěla bych tady tím videem poděkovat mojí rodině, jak už mojí vybrané rodině, tak hlavně mojí biologické rodině, a to především mojim rodičům, mamince a tatínkovi, za to, jak přijmuli můj coming out tento rok. Já bych chtěla moc poděkovat mojí mamince za podporu, kterou mi dává už od mého mládí, od mého dětství. Ať už je to pro mě nebo cokoliv jiného, děkuji moc za to, že mě podporuje ve všem a že má vůči mě nějaký respekt, protože málo kdy se najde prostě rodič, který by byl schopný uchopit takovou věc, ať už je to pro mě nebo cokoliv jiného, a prostě děkuji moc. A celkově děkuji mojí rodině, děkuji mému tatínkovi, že to nějak uchopil a že mě taky v tom nějak podporuje. Děkuji mojí babičce, mojí druhé babičce a dědečkovi a celkově tak rodině, takže tak no, takže děkuji moc. Strašně moc bych chtěl poděkovat svojí mamince, protože tady prostě vždycky byla. A i přesto, že zjistila, kdo vlastně doopravdy jsem, tak nikdy neodešla. Vždycky tady byla a vždycky mi pomohla. A udělala všechno pro to, abych se cítil líp. Některé věci jí pořád nejdou. Jako oslovovat mě ve správném rodu. A třeba používat moje jméno. Moje pravý jméno. Ale o to vůbec nejde. Já vím, že mě miluje a že to nedělá schválně. A chtěl bych jí prostě za to všechno poděkovat. Takže mami, děkuju. Strašně moc ti děkuju.
Ahoj, já jsem Niki a dneska bych chtěla moc poděkovat mým rodičům, mému bráchovi, mému přítelovi a mým kamarádům za to, že mě podporujete od samého začátku mé tranzice. Opravdu si vás strašně moc vážím. Byli jste tady pro mě vždycky i v mých nejtěžších chvílích. Mohla jsem vám cokoliv říct a s čímkoliv se vám svěřit. Opravdu nevím, co bych bez vás dělala. Neskutečně si vás vážím a děkuju. Kdysi jsem odmítal představu, že by to mezi náma někdy mohlo být takový, jaký je to teď srovnaná, tak na začátku mojí tranzice pro mě prostě udělala první, poslední a vždycky to tak dělá. Mami, děkuji ti. Takže ještě jednou moc všem děkuju. Mami, děkuju. Děkuju, děkuju za všechno, děkuju. Děkuju moc. Děkuju. Tak vám všem moc děkuju. A hlavně bych chtěla poděkovat ženy, že máme příležitost vlastně točit tato videa, takže moc děkuji všem a mějte se krásně, užijte si Vánoce, ahoj. Moc ti děkuji, mami. Děkuji i celému zbytku své rodiny, co při mě stál, podporoval mě a byl tu pro mě. Přeju vám, ale i vám všem ostatním, ty nejkrásnější Vánoce plné lásky, vděku a tolerance. Šiřte lásku. Jestli chcete taky někomu poděkovat, udělejte to. Šířit lásku je mnohem lepší, než šířit nenávist. To děláme po zbytek roku, že jo? Tak mějte krásný svátky. A zas někdy. Vaše Jenny.